Musím to. Takže dnešním dnem zahájíte diskuzi o práci. Řekněte jim tady těm uchylákům, co budou dělat, a jinak mají na hodinu výpověď. Řekněte, jaký máte názor k tomu? No, hlavně člověk má práci poslouchat, makat a poslouchat nadřízeného. Ano. A to jsem já. Takže makat! Takže makat na podpoře silní! můžete ohodnotit jejich práci finančně. Bez platu. Bez platu. Děla. Ale naučím vypovědět, šmě. Takže pane, jak chcete ohodnotit svoji práci? No, že tady se opíráte o žemřík, jo, takže to neříká, že máte nějakých 70 korun na hodinu, jak vám slíbili, jo, takže 40 minut dolů, 30 máte, jo, na hodinu, jo. Takže dělá se vám jako Ukrajinci, jo, děláte jako Ukrajinec, jo. A odkud jste, pane? Stachova. Stachova. A kolik máte dětí, pane? 4. 4? Jste ženatý, pane? No. Ale vy jste ženatý? Jo, dobře. Takže ukončuji diskuzi. Pan Omáčka bude na YouTubečku, jo? Děkujeme. Dostal výpověď. Takže pane, dobrý den. Já jsem vedoucí, já to tady mám na starost. Ano, ano. Tak to je můj pracovník, zástupce, Ano, ano. který dělá jenom ranní, noční 5 let volno. Pojďte se ještě, moment. Jak ho míníte vyplatit tohoto pána? No tak asi počítám, že ho vyplatím železu nebo vědí. A že vyplatím, tak sám uvidí. Dobře, v pořádku. Pokud si hlásím Chalka, Ha